Televize HB in Havlíčkův Brod. Obrazové informace z vašeho nejbližšího okolí. Televize HB in Havlíčkův Brod. Digitální technologie, výroba dokumentů, reklamy a zpravodajství z regionu Vysočiny. Na začátku srpna otevřeli v prostorách bývalé základní školy Rubešova v Havlíčkově Brodě tzv. Senior Point. Seniori tady najdou pomoc i místo pro vzájemné setkávání. Podobné zařízení ve městě dosud chybělo. Jsme postrádali místo, kam by mohli přijít lidé, kteří se potřebují poradit o možnosti sociálních služeb, kteří potřebují různé informace, které jim pomohou ke zlepšení života. Na tom se shodují i samotní seniori, kteří už kontaktní místo v parku Budoucnost navštívili. Pro nás to je hrozně důležité, že konečně se něco děje pro důchodce tady. My jsme neměli ani možnost někde se scházet, třeba aby mohli si sednout, popovídat si. Zařízení funguje teprve několik týdnů, ale seniori si na něj už pomalu začínají zvykat a služeb Senior Pointu využívají stále častěji. Buď mohou využít pouze to, že sem přijdou, vypijou si kávičku nebo čaj, posedí, popovídají s ostatními seniory, a nebo využijí možnosti, že jim zprostředkujeme další informace, pokud mají nějaký problém ze sociální oblasti nebo potřebují využít právního poradenství. Nejčastěji si klienti chodí do Senior Pointu vyřídit tzv. Senior Pass. Ten vydává kraj Vysočina. Senior Pass je slevová karta pro osoby starší 55 let, na kterou mohou čerpat různé výhody. Senior Passů už se vydali tisíce a zájem o ně stále trvá. Senior Pointu připravují také různé přednášky a praktická cvičení. To první se konalo ve čtvrtek 21. srpna. Tématem byla první pomoc a choroby ve stáří. Opravdu to místo nehody, pokud to bude, tak co nejpřesněji. A pokud vás tam bude víc, tak opravdu je nejdůležitější, aby se třeba někdo poslal ven. Senior Pointem snaha města a vylepšování služeb pro seniory nekončí. Další novinkou by mělo být například Senior Taxi. Na jeho zavedení se ale musí Havlíčkově Brodě ještě počkat. Pro Letní žurnalistickou školu Josef Hanus.